OK, dneska se ze mě stane nějaký Gym King. Mám rozbitý barák, docela málo peněz a hlavu plných nápadů, tak jdem na to. V té hře nemůžu skákat. Tady to je zatím můj domov, tady se ubydluju. Zadáme jméno, tak... Tak a to černý takhle. Tak, ještě tam hodím tohle logo, aby všichni viděli, že tohle je ta nejlepší posilovna. Jo, trošku špinavá místnost. A jedna výhoda téhle hry je, že je v češtině. My teď budeme házet odpadky do mýho domova. Dobře, tak se osadím v jiný popelnici, to je jedno. Tady máme nějaký počítač, v kterém zatím nic není. A deodorant dokonce. Tak už jsme tady a máme odstranit stopy na podlaze. Takže mop a jo. To je všechno asi. Máme použít počítač. Takže nový člen ne. Obchod asi ze začátku musíme koupit nějaký stroje nebo něco. Takže bych koupil tady bench, 2 karimatky. Můžeme koupit 4 převlíkací kabinky. Koš. Postavíme tady bench press. A ho takhle k oknu. Takhle třeba. A ty karimatky bych dal tady jednu, tady druhou. Tady jsou šatny pánský. Převlíkací kabinky. Jednu dám takhle sem, druhou sem. A teď 2krát zase kabinku. Něco stejného. Nazdar, jsi náš první člen, ty dostaneš nějaký VIPčko. Takže, jo. Ahoj, chci se zaregistrovat pro členství nízká třída. Takže nízká třída. První penízky už se sypou. Všichni nízká třída, jděte do VIPčka. To je nejlepší přece. Paní, pojďte sem, paní, pojďte sem. Pojďte sem. A už nám tady cvičej. Tady něco zatím je. Musíme být na úrovni 3, máme level 2. Já tamhle vidím nějakou pacičku. Jo, to jsou zvířata. Tak ty si zatím brát nebudu. Asi, ale jsou tady takový opuštěný. Možná pak si je vezmu. Asi nikoho neláká moje fiko. No, pane, pojďte sem. Jo, konečně někdo. Tak. To chceš. Standardní, to už je lepší než nízká třída. To už je lepší. Tady nikoho ne... Ježíš, co jste s tím provedli? Pane bože. Pardon, paní. Co budete chtít? VIP, pojď VIP standardní. Jo, my tady můžeme umístěvat reklamu. Tak to bych možná tak udělal, protože to je dobrý. Zadejte URL adresu na YouTube. Tam zkusím vložit svoji URL adresu takhle. Ne. Najmou zaměstnance, tak tady pak je zaměstnanec. Možná díl. Ale máme tady členy. No, já bych tady koupil nějakou novou věc. Tak tady to vám hodím někam sem, aby bylo moc blízko sebe všechno. Takhle sem a tady tohle, aby na sebe hezky koukali, jo, každý dělá něco jiného. A má silovný 25, tak na to je tady ten deodorant. Kdo chce navonět, pojď sem ty taky, no ty smrdíš. Fuj, to je vystříkat. Špína posilovný zase.
Už nám tady makaj. Furt tady šlápoty. Aby se hodila koupit nějaká rohoška nebo něco, aby tady nebyly šlápoty všude. Bych koupil tady nějaký ten billboard. Je jenom 10 hodin, on je takhle umezený, ale jdu se podívat, jestli tam je. Nevím, kde by měl být. Já koupím ještě jeden, protože peněz máme jako docela dost, takhle. Tady ten třeba. Ještě 10 hodin na reklamu. Co chceš? Inzerát? Jo, vidím to tamhle nahoře. Tady to vidím. Nádhera. Už nám tady chodí víc lidí, co chceš, standardní. A já tam... Ježiš, ty lidi smrdějí, kde seš, tady seš. Co ty tady děláš? Jak to, že se ti to nelíbí zase? Se nemáš jíst. A přemýšlím, já bych mohl koupit i víc těch šaten. I když tak ještě ne, já zkusím najmout toho zaměstnance. Už máme úroveň 3. Jedna skřínka, jsem druhá. Máme jít domů, někam. Jak to jsem to objevil. A já chtěl bydlet v popelnici. No, tak co. Tak jdu dovnitř. Do 8 ráno jdeme spát. Nemůžete nyní spát, proč? Jo, dobrý. No, tak co bude asi pro dnešní díl všechno. A jestli se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like a odběr. I zvoneček, aby vám žádný nový video neuteklo. A zatím čau.